Čauko lidi, zase jsem tady já, Zubet, a se mnou je tady OSGUR, který ho neuslyšíte, protože Bandicam, jak jsem říkal, nesnímá mi zvuky, takže já si myslím, že bychom se mohli pustit do hraní. A jsem opět a zas na Lucky Wars. Hele, takže omlouvám se vám zase opět za to a takže na 3, 2, 1. Jo, dobrý. Takže máme tady kity, takže vidíte tady pyro, stavitel, teleporter, tady ty alchymista a takhle. Jo, dobrý, už začala hra. A jak jste si mohli všimnout, tak tady máme zase tyhle lucky bloky, ze kterých zase něco padá a zase úplně ty samé věci. Co? Hádej, co mě zabilo. Ne, Mega Slime, už opět a zase, takže lidičky. Takže nějaký stop a uvidíme se u další hry. Lidičky, vidíte to? Tady ty lucky bloky jsou ve skutečnosti skeleton hlavy. Lidičky, jsme zpátky a zase nám za chvilku začíná další arena. Já si zase neberu žádný kit a jdeme na to. Omlouvám se za... Jsem nachlazený prostě, no. No, jsem nachlazený. Neberu kit, dostal jsem bedrock. Já na to kašu, dámy a pánové, u dalšího videa. Řekl jsem videa? Já jsem myslel u další hry. Lidičky, jsem zpět, akorát mám menší drop FSek, dobrý. Takže jsme tady na poslední arence. Nevím, co to je za mapu, ale já si zase neberu žádný kit. A doufám, že teď už mi to nespavne žádnýho načaržovanýho creepera, nebo to, jak se to jmenuje, sakra. Jo, Mega Slima. Jo, tady kámoš OSGUR 10, jak vidíte, má VIPčko. Tak to. No, tak ten říká, ten vám vzkazuje, že to je prý strašně dobrá mapa. A já dostal level 2. A teď se možná divíte. A lidičky, asi se možná divíte, jak to, že teď jsem level 2, když minule jsem byl to level 10 nebo kolik. No, tak je to z toho jednoduchého důvodu, a to z toho, že teď mě mám zabili kovadliny a nade mnou je strom, takže ne. Já to nechci málo mě zabila kovadlina. Já jsem si Já jsem se snažil dostat nahoru, ne? A tam byla ta kovadlina. A ona mě zabila. Ach jo. Nic si neslyšel, že jo? Žádnej ohňostroj. Jo! Takže lidičky, já si myslím, že to zase můžu ukončit tady na tom místě, kde jsem to ukončoval minulé, takže já si myslím, že doufám, že se vám to video líbilo, takže a na viděnou, nashledanou.